Čička. Ano. Ta dovede se po svý děti postarat. To je kočička naše. Tvoje teta. Teta. A co my budeme dělat? Tu plachtu, že jo? Už na to makáte? No, jasně. To vy jste tak šikovný. A v televizi máme. Jo, jsi v televizi, ano. Ale... Takový návrh. Co kdyby třeba někdo stavěl plachtu a ten zbytek, který nic nedělá, by šel na dřevo, pak na tábora. My máme dole dřeva dost. Jo. No, ty jsi tam neviděl ty hromady. To může být normálně u zelené.